Koho jste dneska potkali a kdo vás inspiroval? Třeba vás budeme inspirovat dnes my, Tolkem Zlomu se ženou, která neslaví svátek, protože její jméno není v kalendáři a na Štědrý den má narozeniny. Ahoj Margit. Ahoj Evo, díky za pozvání. Já díky, že jsi přijela. Ty jsi přijela dneska z Ústí a mě zajímá, jestli jsi měla kávu v autě. Měla hned po ránu a se šlehačkou. Fakt jo, ty si dáš někdy šlehačku? Skoro každý den. Ty jo, víš, tak zrovna to bych to neřekla. Tak já jsem vůbec nevěděla, že zdravá výživa je tvý celoživotní téma. Já až teď jsem vlastně, když jsem se dělala přípravu, pochopila, že ty jsi vystudovala zdravotní školu a vlastně už tam jsi začala věnovat teda zdravé výživě. Přesně tak, studovala si dobře. Mám to přes 30 roků v oblasti zdravé výživy. Začala jsem studiem takové té klasických medicínských záležitostí, jak léčit člověka léky a přešla jsem k tomu, jak zabraňovat nemocem. To znamená výživa. Výživa. No a právě proto mě překvapilo, že já jsem si říkala, že ty jsi taková disciplinovaná. Co mě ještě teda překvapilo v tom tvém CVčku, že ty máš mimo jiné, ty jsi doktorka farmacie a já si představu za jakoukoliv vysokou školu a dalším titulem strašně moc disciplíny. Proto mě jako překvapuje, že řekne, že si dáš šlehačku, protože mám pocit, že ty nehřešíš to, co říkáš, takže jako... Ale já nehřeším, já to nepovažuji za hřích. To je součástí té skutečného jídla. Jo. To je úplně v pohodě. Jo. Já nemám problém si dopřát cokoliv, mám se ráda. Mm-hmm. Jím moc ráda teda. Mm-hmm. Jako. Ale musí to být jenom to nejlepší, takže ta šlehačka je biošlehačka od nějakého lokálního farmáře. A nemám problém s jí. Mě fakt zajímá, jako kdy jsi zahřešila. Opravdu, jako že jsi zdala jen hranolky, nebo že jsi fakt dala něco, jako že si řekneš, a dneska si to dovolit můžu. Já to mám úplně jinak nastavené. Já vlastně mám, skutečně ráda jím, ale to nejlepší, když není to nejlepší, tak já radši budu hladově. Vždycky říkám, já si radši dopřeju prospěšné hladovění, což je taky fajn, taky se člověk cítí skvěle, než bych jedla něco, co jako mě neláká. Mě to nezdravé nijak ani neláká, takže ale zase, já neříkám moc zdravé, nezdravé, říkám spíš průmyslově upravené, anebo skutečné kvalitní jídlo, což může být i buchta, může to být i koláč, může to být jako něco, co ty bys řekla možná řešení, a já to takhle jako neoznačuji. A to je hezký, co jsi řekla, průmyslový versus vlastně skutečné, to, co je jako skutečné, no. Od babičky z lásky. Láskou, jo, to je skutečný. Lokální, sezónní, základní a nebo minimálně průmyslově zpracované. Jo, to je to skutečné za mě, kterého si můžeš dopřát a každý můžeme trochu jinak. Jo. Někdo bude jíst klidně běžně maso v rámci skutečného jídla, šlehačky, smetany, vajíčka. Někdo bude jíst třeba více rostlinnou stravu. Všichni bychom měli zeleninu, ať už je to rostlinná nebo živočišná. No a to je všechno, to úplně stačí. Jo, a jenom jako omezovat, vyhýbat se tomu vysoce průmyslově zpracovanému, to je v podstatě jediný problém. Ty jsi mi už dneska odpověděla na jednu otázku, kterou tady ráda pokládám, jestli se máš ráda, no, krásný, to už víme, a je vidět, že jako u tebe platí to, co se říká, že je to všechno v hlavě. Určitě. Hlava je obrovsky důležitá. Já mám takový hezký zážitek, kdy jsme žili v Číně. My jsme žili vlastně v racket clubu, tenisovém klubu, a tam byl trenér z Nového Zélandu. A když jsme se rozcvičovali, tak něco jako manžel se rozcvičoval poctivě. Já jsem nic moc. Já jsem to flákala. On říká, Margi, ty si myslíš, že ani rozcvičovat se nepotřebuje? Říkám, no, jako on je to fakt hlavně v té hlavě. A on ze mě byl úplně v šoku. Ale to tak je. Jako. Jo. No a než půjdeme k rodině, pojďme ještě k té tvé práci, která podle mě jako navenek ty působíš jako fakt profík v tom, co děláš, ale když se tady takhle občas potkáme, tak mimo jiné jsi mi právě říkala, že i na tebe občas tak jako někdo za tu tvoji upřímnost a tvoji pravdu, ať co o ní myslí, kdo chce, co chce, vlastně podává na tebe žaloby, takže navenek vypadáš krásná, sebevědomá, chytrá, prostě ženská. Není to někdy vlastně i těžký, ta práce, co děláš, psychicky? Takhle, určitě, já bych řekla, čím jsi schopnější, čím více seš vidět, zejména může být člověk schopný být schovaný v laboratoři a nikomu nebude vadit, ale v okamžiku, kdy jsi schopná a jsi i v těch médiích vlastně, jako jsi na těch nějakých titulkách, fotkách, na sociálních sítích. Ty jsi influencer hlavně v téhle oblasti. Částečně asi ano, když to vůbec nebyl plán. Ale v podstatě takže čím více seš vidět, tím více máš samozřejmě fanoušku, ale současně s tím více máš a nazbíráš i nějaké lidi, kteří tě nenávidí, jako jo, hejtry známe. A ti to roztáčí. Ti jako tady tuhle nenávist, to je jedna taková skupinka, druhá skupinka je samozřejmě takový ti profesionálové, kterým lezeš do zelí a kteří jako jedná se čistě a znovu o peníze. Jako jestliže někdo tady vyrábí a reklamuje, prodává nějaký junk, nějakou nezdravu s krásnýma názvama. Mně nevadí, když prodávají
nezdravostí. Mě tvrdí, když o nezdravostech vypráví, že je to zdravost. Je to zdraví. Když jsou tam nějaká klamavá tvrzení nebo tvrzení na hraně, jako jo, taková to, ta to šedivá. Chápu, ale teď mě zajímá. Těm vadím. No, to já chápu právě, ale mě zajímá, jak ty to vlastně jako zpracováváš. Hmm. Jestli jsi někdy neřekla, já na to kašlu, zítra vypínám prostě Facebook, Instagram, všechny své sítě a končím. Takhle, dvě věci jsou tam. Na jedné straně mě obrovsky těší, že za ty roky tady této kritiky, která se objevuje, tak tam nebyla jako kritika, která by mě měla jako fakt vadit, jako kritika, že jsem udělala odbornou chybu. Jo, naprostá většina těch tvrzení o mě jsou nesmysly, vymyšlené, zkroucené, jako jo. Takže to je fajn, jako, že si to můžu ustát, že si to můžu vysvětlit. A z mnoha z těch kritiků nebo s některými nakonec najdem společnou řeč, když umíme slušně komunikovat. Jo, něco jiného jsou ti, co nechtějí, jenom chtějí napadat. Třeba za to, jak vypadáš. To je velmi běžné, ženy se napadají za to, jak vypadají. Jo. Jako, jo, odborný komentář se napadá za to, jak vypadáš. To je takové to jako nejjednodušší zhazování. A druhá stránka, ano, přesně jak ty říkáš, samozřejmě, že tě někdy napadne, když ty sedíš a řešíš, že tady takové to jako ukřivdění nebo takové to neférové jednání, takhle bych to řekla. A vidíš na zahradě zahradníka, který ti to tam v klidu okopává tu petržel, tak si řekne, že jestli to nemá nakonec jednoduše, si radši nepojíš okopávat tu petržel. Ale já jako se to snažím vybalancovat tím životem, jo? Že já skutečně si to užívám přesně tak, že jako já tím, jak se mám ráda, to mám nastavené, to není nic moc naučeného, jo? To mám tak nějak nastavený od malička, že já nepojedu přes nějakou hranu, abych se likvidovala. Jo, já dělám to, co mě baví, co vlastně zvládám a mám asi štěstí, že toho zvládám obrovské množství, že mám fakt dost energie a baví mě pracovat, takže ono to vypadá, toho dělám strašně moc, ale není to za hranu, jako jo. Vím, že jako když třeba bych se necítila dobře, tak nemám problém jako si dát pár hodin úplně jako jo, odpočinek, samozřejmě splním to, co jsem slíbila, ale potom vlastně dám tělu to, co potřebuje. No a nastala někdy situace, že opravdu jako se ti spustily slzy, jako že jsi říkala, už nemůžu, nebo že tě fakt něco jako tak zklamalo, nebo někdo? To asi nastalo, možná největší problém, jsme se vrátili z Číny a já jsem díky tomu, že jsme žili v zahraničí s manželem, jsem nemohla dokončit postgraduál na metabolické klinice v Hradci Králové vlastně, který jsem měla 4 roky a museli jsme se odstěhovat děti jedno, druhé, nemohla jsem přerušit na tak dlouze, žili jsme pak v Číně a já jsem proto vlastně začala studovat postgraduál v Spojených státech na univerzitě. Vrátila jsem se a tady vlastně se ukázalo, že ten titul zde nejde nostrifikovat, což jsem zkoušela přes ministerstvo školství, protože tady takové obory nejsou nic kompatibilního, no a mezi tím vlastně ta škola nějakým způsobem v době ekonomické krize krachovala a objevilo se, že učila i obory, které byly jako že šarlatanské iris diagnostiku, ale to já jsem nedělala. No zkrátka obrovská kritika, že ten titul není v pořádku. A to se objevilo tady obrovská nenávist, teda jako že člověk je podvodník a nevím co, přitom já jsem jako ten titul použila úplně jako jo, v souladu se všema zákonama, na žádných dokumentech, žádala jsem o nostrifikaci úplně oficiálně, nemám vůbec špatné svědomí, že bych mě toho zneužila. Tenkrát si pamatuju, že mi můj poradce zavolal, říkal Margit, jako jo, vykašleme se na to, jako tenhle titul, pojď vystuduj jako další jako postgraduál. A tenkrát se mi jako vyhrnuli slzy, protože já jsem vlastně jako studovala tady 4 roky postgraduál, který jsem nechala kvůli těm dětem a manželovi. Pak jsem 5 roků fakt vystudovala velmi náročnou školu ve Spojených státech a já mám všechny ty zkoušky, všechno perfektně. Ale není titul. A disertační práce doteďka skvělá a čerpám s ní a tu nikdo nikdy nenapadlo, jako jo, ta je fakt perfektní. A vlastně, jak říkám, ježišmarja, tak další. Takže ten první den, když mi to řekl poradce, tak jsem tak jako, se, jako z toho byla fakt těžká. No a druhý den jsem se podívala, kam jedu 3. den přednášet a co v tom městě. A to město se mi líbilo, když jsem tam dojela. Říkám, ježišmarja, co jsou tady za univerzity? A už jsem poradci volala zpět, tady jsou tyhle 3 univerzity, která myslí, že by se takže jsi zdala znovu okamžitě konstruktivně let, jo, začala. To nebylo 5-3 roky vlastně intenzivního studia. Zvládla jsem to. Kolik ti bylo? Ježiš, to bylo, jak jsme se vrátili z Číny, tak to je tak 10-12 roků dozadu. Víš co, takhle. Jestliže člověk není úplně hloupý a je snaživý, jako, tak on ten postgraduál zvládne. Je to o čase a snažení se jako věnovat tomu. Jo? To jako není, jako, i proto jsem řekla, tak já už těm hejtrům jako ukážu, tak udělám další titul. Ale musí být člověk extrémně disciplinovaný, což evidentně ty jsi. Asi, prostě ano. Máš nějaký řád. Kde se to tak jako v tobě vzalo? Já myslím, že to je asi dané jako hodně. Jo? Nedovedu si představit, já nejsem ten typ vůbec, co by četl nějaké poučky, knížky, jak se chovat, jak dosahovat úspěchu, jak dělat, já nevím, to-do listy a podobné věci, jak neprokrastinovat. Tohle mě úplně míjí. Jako, jo? To já fakt jako poslouchám své tělo, vnímám a asi mám i takové štěstí, že zkrátka po rodičích jsem nějaký takovýto drive jako zdědila plus dělám v oblasti a věci, které jsou úžasné, které mě baví a fungují. Ty jsi zmínila rodiče, tam vlastně ten základ je asi jako nejdůležitější. Já jsem to vůbec nevěděla, my jsme se to nikdy nebavila, že ty jsi ale vyrůstala bez maminky.
maminka zemřela, když jsem měla 10 roků, ale i do té doby ona byla skvělá. Jako jo, a já furt jako na ní vzpomínám, byla velmi, velmi dobrý. Tak myslíš, že ta ti dala do života? A pak to... Ta byla hodně podobná. Oni byli oba asi aktivní rodiče, ale je fakt, že maminka poté asi jsem víc, co se týče tady tím nasazením, protože ona taky dělala takové tyhle společenské záležitosti, měla pedagogiku vystudovanou, dělala vlastně s dětama, pracovala, jo, jako posouvala nějaký ten systém ve vzdělávání, takže myslím si, spartakiádu trénovala, jo, byla cvičitelka a tak dále. Takže si myslím, že po ní mám tady tyhle aktivity. Když se zeptám na ten bod zlomu, je to třeba i bod zlomu, který myslíš, že byl zásadní v tom životě? Myslím, určitě to byla jako tragédie, ale to jako podivu, až teď si člověk později uvědomil, že než v ten okamžik, tak to docházelo až postupně, možná až nějakým rokem, kdy pak to člověk začal víc a víc řešit. A je pravda, že jsem měla určitý bod zlomu, já o tom píšu i v té knize, měla jsem poruchu příjmu stravy a vlastně v průběhu terapie té poruchy příjmu stravy, to bylo pár měsíců, jsem si uvědomila po té, co vystřídáš nějaké ty psychology, psychiatry a nevím, co terapii, tak si uvědomíš, že vlastně je to všechno jenom na tobě a v tvojí hlavě. A když ty se rozhodneš a chceš jako fungovat, chceš studovat, tak jako se o sebe budeš starat a vynecháš všechny tady tyhle, jako jo, a budeš zkrátka normálně v pořádku. Takže to byl možná ten bod zlomu, že si člověk uvědomil, že je zodpovědný sám za sebe a za své zdraví, jako jo, že nikdo ti to nezajistí, jako proti tvé vůli, jako když ty se nebudeš chtít a nebudeš snažit být zdravá, tak vůbec nikdo a ti lidé se snažili, byli to nějací terapeuti, byli upřímní, jako určitě to dělali dobře. Ale v podstatě bez toho, že já bych chtěla, tak neměli šanci. Jak moc tě to ovlivnilo potom v tom dospívání, jako, protože vlastně ze dne na den se stala Margit dcera bez maminky, která musí vlastně v tom dospívání, že jo, se stane ženou a teď je tam spousta těch prostě životních momentů. Jako jestli nechybilo to dětství potom, nebo... Víš co, já jsem hodně praktická, pragmatická a já jsem to jako převtěla možná do té práce, aktivity, do těch každodenních, já to mám jako... Takže do té disciplíny nastavený. Právě. Možná i té disciplíny, ale takový jako děláš to důležité, krok za krokem prakticky, jako jo, než sedět a litovat se, bych řekla, tak jako začneš něco dělat a ono z toho druhá aktivita, třetí, jo, jako vyplynuje a člověk začne fungovat a funguje. Ty máš dneska svoji rodinu, máš dvě děti, já jsem se... Tři? Ne, samozřejmě. Teda, vidíš to? Tak to jsem teď někde třetí ztratila po cestě. Mimo jiné, i pes u vás jí kapustu. Ty jsi jako všechny nakazila takhle. Jako, opravdu jedete všichni v tomhle módu? Nebo třeba vaříš jako občas manželovi jako svíčkou se šesti? Ne, fakt ne. Nemíme všichni super zdravě, bych řekla. I pes teda. I pes. Ale přirozeně normálně. My jsme se s manželem seznámili, tak on přes nějaké své kožní potíže a tak dál se dostal k józe, od jógy se dostal vlastně k vegetariánství. Jo, takže ne, že bychom byli někdo nějak strechtní, ale my jsme jako zelenina byla u nás vždycky jako oblíbené jídlo a řekla bych, že i tím společným žitím zahraničí a cestováním, protože my jsme spolu za vlastně, já nevím, teď jsme 25 roků, 30 roků budeme spolu, takže my jsme procestovali a stěhovali jsme se možná 12krát už, jako děti asi 10krát měnili školy, jako, takže to bylo fakt hodně intenzivní jako život a tím více musíš být spoléhat se na sebe navzájem a fungovat jako rodina, jo, to si nemůže každý na sebe nějak úplně mimo. Takže my jsme spolu fungovali a úplně v pohodově to zvládali a děti vlastně to, co bylo doma, co my jsme jedli, tak to bylo normální. Takže oni to úplně normálně jedli a jedí jako perfektně. A řekla bych dokonce ten třetí, ten nejmladší, který má teda teď 17, ne, 17 bude mít za dva týdny, 18 bude mít za dva týdny, teď má 17, tak ten byl se mnou nejdéle doma, protože je třetí trošičku s odstupem od těch dvou. A ten teda se mnou i nejvíce trávil v kuchyni a z něho je gurmánský kuchař, mimo jiné, teda, že je samozřejmě technicky nadaný a úplně nic bude studovat něco jiného, ale umí perfektně vařit. No a teďka mě ještě zajímá ten vztah s manželem, protože vy jste si právě díky s těm cestám, oba jste poměrně vysoce jako nasazený, že jo, v tom pracovním životě, tak si musíte jít velkou oporou. Jak to jako vůbec funguje, že dva takový lidé spolu dokážou žít? Kolik jste spolu už? No už to bude 30 let. Brzy. V podstatě já mám pocit, já nejsem taková ta typická, i když možná si to někdo nebude myslet, teď něco možná prozradím, nejsem úplně typická taková, emancipovaná žena ano, ale pořád si myslím, že žena a muž jako je něco jiného a každý má nějaké své role v té rodině a jak ráda tu roli ženy přijímám a dělám. Jako. Takže nejsi doma ty ten generál? Ne, generál určitě jo. Nejsem, ani bych nechtěla, bych chtěla muže jako doma a mám muže. A já jsem vlastně ta, takže
takže třeba my, když jsme řešili dovolené, tak jsme se nějak zhruba domluvili, kde zhruba. A teď já jsem vyhledala, udělala tu rešerži, potom manžel dal to definitivní rozhodnutí, já jsem vždycky zajistila léky, jídlo, on vždycky zajistil pojištění autoletenky. Jo, jakože to máme takhle jako fakt, jako myslím si, že velice rozumně dobře rozdělené, a to nejenom při tom lítání, ale vlastně při všech možných ostatních aktivitách. A tím, že to i funguje a není žádný problém, jako se hezky doplňujeme. Ty jsi prostě ženou. Já jsem ženou. To, a on je muž. Přesně tak. A nenastala někdy situace, kdy třeba i on by ti něco vyčítal, že jsi třeba moc vidět, ty jsi vlastně mediálně mnohem známější a hodně známá, tak to třeba ne každý muž unese. Víš co, on není tak vidět v médiích, ale je v podstatě vysoce postavený a samozřejmě jeho práce je mnohonásobně, jako bych řekla, důležitější nebo takhle jako zodpovědnější. Přece on má stovky zaměstnanců a podobně, výrobu důležitou zvládá, jako, takže to je něco úplně jiného, jo, my jsme jako fakt každý někde jinde. A v tomhle on je pro mě obrovská podpora, jo, jako on vnímá, co dělám, a on je rád, když jako i možná jsem vidět, jako on je skutečně podporuje, jako to je až překvapivé, já už kolikrát říkám, já už ani tam a tak je to vzácné hlavně. To jsem ani vlastně netušila. On je skutečně rád, jako, a naopak se mě snaží, jako, ať vystupuji, ať pracuji. A je pravda, že když jsme se vrátili z Číny po 10 letech vlastně ze zahraničí, tak já jsem si nebyla jistá, jestli tady můžu jako výživář nějaký pracovat. Že? To nebyla vůbec tady ta éra těchto výživářů, kdy to dělá každý třetí, ale to tady skoro nebyli. A jestli se tak uživím jako farmaceut. A my jsme si jasně domluvili, že to zkusím, a on mě bude podporovat. On mě chtěl podporovat, ať to dělám, ať to zkusím, jestli to bude fungovat. Když jste byli v zahraničí, tak ty jsi vlastně několik let byla, jak to říct, prostě máma. Žena. Nebylo to úplně tak. Ne. Byla jsem vždycky maminka, žena. No, a žena vždycky jsem měla na starosti děti. Dá se tak říct, že jsi byla v zahraničí. Ale já jsem maximálně pracovala vždycky. Jo? Jak to jenom šlo? Vždycky ty děti měly přednost, ale já zase tím, jak jsem organizačně bych řekla jako schopná, tak jsem si to zařídila, že třeba v Číně, kdy jsme žili v Šanghaji, tak jsem chodila pomáhat do americké školy a tam jsou ti učitelé tak nastavení, že když vidí schopné rodiče, že moc rádi je použijí. Takže já jsem přednášela pro sedmáky 2 týdny biologie. Ve stravovací komise jsem změnila výživu v celé škole s dalšíma 10 profesionálama. Pomáhala jsem ve školce, jako jsem byla 3x týdně s dětma. Takže já jsem se obrovsky zapojovala do té komunity a nikdy jsem nebyla taková zase ta úplně typická, že až by jenom seděla doma a vařila. Jo? Já naopak, jako jsme pořádali spoustu akcí, ale je pravda, že věci jako, já nevím, manžel pracoval, nebyl tolik doma, nemohla jsem se spoléhat, že jako by mohl něco on zaskočit v těchto věcech. To bylo na mě, to je pravda. Jako, jsem to musela zajistit, tu domácnost, děti jako, a tady tyhle organizační záležitosti. Ale já jsem to se snažila propojovat a tu práci jsem vždycky dělala. A jako ono součástí toho života není jenom non-stop štěstí, jo? To myslím, že ženy spíš lidi k tomu užívání potom těch antidepresiv, když nejsou non-stop šťastní. Takže já to mám spíš nastavené, vím, že součástí života je i úspěch, i neúspěch, jako jo? A že to pořád tak nějak se prolíná. A člověk musí být nad tím a fakt se snažit užívat. To učím hodně lidí, profesionálů, protože hodně z nich běhá jako tím kolečkem pracovním a vlastně si nedokáží vůbec užívat to, co úžasného se děje furt kolem nás. Jako já třeba, když běžím na schůzky v Praze, já se dívám na ty krásné baráky, které tady jsou. Jo, jako jsem ráda, že říkám, užívám si to, že můžu chodit a teda pohybuji se, používám nějak své tělo. Když můžu skvěle jíst, jím skvěle. Když nemůžu skvěle jíst, postím se a užívám si postění se. Jo, jako že se člověk snaží jako maximum získat ze všeho, co je. No, já to potvrzuji, když jsem u tebe byla jednou na konzultaci, tak si pamatuju, že to právě bylo v období, kdy vlastně teda syn nejmladší, tvoje třetí dítě, odcházelo, jako že jste se stěhovali vy do Českého ráje. A syn tady zůstával, ano. Že jo, nebo tak jste, a teď byla úplně v pohodě. A já vždycky, když mám kolem sebe kamarádky, tak jako řeším, že teď ty děti jdou z domu a padnou do těch depresí a tak. A měla jsem pocit, že vyba naopak, jako jste se celkem i těšili, ne? Bylo to skvělé, já jsem byla ráda, že on je schopný to převzít, tu zodpovědnost. On byl v týdnu tady, o víkendu byl s náma, před měsícem odmaturoval, teď je teda na 2 měsíce někde u Audi na praxi, chce do Německa na univerzitu, se snaží, teď dojede v úterý. My jako furt máme poměrně hezké, si myslím, velice hezké, intenzivní vztahy. Navštěvujeme se. A já, jako víš, co mě strašně těší, že on je rád, že je úspěšný, že se mu daří a že je spokojený, a to je asi nejdůležitější. Takže s dětí máš radost. Ano, s dětí mám radost. A kdybych se zeptala dneska dětí, jaká je Margit jako máma?
Co by mi řekl? Tak to teda vůbec nevím. To by bylo těžké. Ne, myslím si, že jak máme ty tři děti, tak jako každý je úplně jiný. Když ti kluci jsou si bližší, ta prostřední dcera ta spíš řeší nějaké své problémy. A samozřejmě, že to ty děti řeší nejdřív, takže na vině jsou ty rodiče. Takže tam myslím, že ještě jako je třeba, aby si to dotáhla, ale jako za naší, my jsme se k tomu s manželem vždycky stavili tak, protože jsme trošku ty děti vychovávali netypicky. My jsme díky tomu našemu pobytu v zahraničí vychovávali vlastně tak, že oni budou také žít v zahraničí, že asi tady neskončí v Česku. A museli, jako jsme s tím počítat, když je tak vychováváme. Ale bylo pro nás důležité, vždycky jsme si říkali, aby oni byli spokojeni ve svém životě, jo, že oni nejsou náš majetek samozřejmě, jo, jakože my jsme jim dali maximum, co jsme mohli a jsme tady vždycky jako ta podpora. Jo, snažíme se budovat nějaké zázemí, ať už tady v Praze nebo v Ráji, a aby jsme se mohli vidět a takhle si to nějak užívat. Mě zase napadá tam ta symbolika maminka, dcera, že? Když ty jsi neměla maminku. Jak často si třeba objímala dceru a jestli vlastně ti tam šel ten moment toho, že tvoje maminka tě jako neobjímala, víš, jestli... Ty, já co se týče mojí maminky, jak já jsem si to jako obrovsky vyřešila, jako já jsem si to vyřešila tím, že vlastně jsem si užívala to, co se stalo, dokud žila. Já si vždycky vzpomínám na to úžasné, ona mi toho obrovsky dala, jo. Ona byla taková ta máma, taková ta, co ty děti tahá sebou všude, jo, jako a pořád je opečovává. Takže... Ty ne? Ty já jsem to dělala taky. Přesně, taky. Já jsem ty děti nedala nikomu, jsem s nima byla vlastně to dětství. Takže já si jako vzpomínám na tohle a za to jsem jí vděčná. Jo, že vůbec neřeším, jako, že tu pak nebyla, nebo ne to, jo, jako, že bych tomu něco já rozumím, vyčítala. Já spíš myslím, jestli ten vzorec, který ti dělá maminka, protože o ní nádherně mluvíš a sama vím. Já vlastně se na to vždycky dívám, takový ty momenty, jako filmy nebo knížky, které jsem četla před synem a po synovi. Aha, jako když jsem porodila, tak já jako filmy, na které jsem byla schopná se dívat tenkrát, tak jako třeba nejsem schopná se dívat dneska, protože tam vlastně se na to dívám jako ta máma a teď tam vidím, že jo, to malý dítě a to vůbec nevím o těch jako historických filmech z první světové války a tak. Tak je to jako pro mě těžký, tak jako jestli třeba pro tebe nastal nějaký moment, kdy jsi právě jako cítila nějakou jako silný moment, že ty dceři můžeš dát to, že tady vlastně seš, protože... Takhle jsem to asi necítila nebo nevnímala, jo. Já zase možná tím, jak víc jsem takový ten pragmatik, praktik, tak já to přes ty aktivity, činy vlastně, jo, co člověk dělá a neanalyzuje možná až tak hodně, jako co by udělal nebo neudělal, co mohlo být. V tomhle případě, když analyzuju tu výživu. Rozumím, že nejseš taková ta jako emotivní žena nebo matka, že by ses jako úplně rozbrečela nebo si řešila nějaký ty... Asi ne takhle jako přímo. No tak ale evidentně vám to fungovalo jako na všech zahraničních cestách a zvládli jste prostě fungovat vždycky jako rodina. Takže to. A když se dneska setkáte jako rodina, jak u vás to vypadá, jako ten jídelní stůl a proces toho setkání se, protože vy jste v krásné jako krajině. Máš nádherný dům, nádherný, vždycky záběry od tebe vidím, takže já si to představuji jako takový americký, víš, americký úplně typ jako bydlení a stolování. Tak co možná je takové netypické, nečeské, tak jak my stolujeme, když se nás sejde více a nejenom jako rodina, ale třeba i přátel nebo nějaké party, návštěvy děláme, tak já jako nabízím většinou jídlo bufetově, to znamená, já mám takový obrovský jako stůl odkládací a že to nedávám ani to jídlo, ten bufet jako na stůl, jak většina lidí, když sedí, tak si dá před sebe to jídlo a všichni furt pozobávají, tak já jako to odložím na ten odkládací stůl a že si každý nabere ten talíř, sedne a jenom když fakt vlastně má skutečně hlad, tak se znovu zvedne a půjde si přidat, jo, aby všichni furt jako nebylo takové to pojídání. Ale že to dělám takto, že si každý spíš vybírá a nachystám jako spoustu různých věcí a to nám asi vyhovuje všem nejvíc. A nesklamneš mi, že mi řekne, že na Vánoce nemáte smažený řízek a bramborový salát, že ne? Takhle my tím, jak jsme s manželem vlastně několikrát společně i to vegetariánství upřednostňovali, tak my jsme hledali takové nějaké staročeské jídlo a nám oběma dvěma máme oba dva moc rádi kyselicu, polévku a krupotu. Takže my většinou jsme vařili tu kyselicu vánoční a dokonce jsme udělali takový rodinný rituál, že děláme dvě, jednu manžel, jednu já a děti v soutěži jako jo, vybírají, kdo udělal lepší se zavázanýma očima, koštují kyselice dvě. Já dělám moravskou, dělám slovenskou a to jsme dělali roky takhle. Jako. Odepsala bys mě jako matku, kdybych ti řekla, že občas vezmu syna do mekáče? Ježiš, ne, prosím tě, já jsem nesmírně, víš co, jako pro mě zásadní a vůbec proto, abych mohla fungovat, jak funguji, jak jako dělám poradenství nějaké výživu,
snažím se pomáhat lidem, tak já nemůžu nikoho odsuzovat. Jako jo, já musím přemýšlet, proč, jak mu můžu poradit, aby to dělal lépe. Nebo jo, jako rozumíš, že jako to, mně se velice nelíbí takový ten nastavení některých těch výživařů, byly na tom nastavené některé televizní seriály, jako jo, těch tlouštíky, jo, jo, jo. Postavte do latě, jako jo, malým bičíkem s ním a vyhažte jim tu ledničku. Jo. A mně to přijde strašidelně nepříjemné, agresivní, jako vlastně neempatické. A mě, myslím si, že proto, abys někomu pomohla, aby tě respektoval, tak potřebuješ mít empatii a potřebuješ s tím člověkem jako mluvit jako s člověkem, a ne jako, že ty jsi někdo, kdo teda, on je tam pod tebou, protože si třeba zajedou jakáče. No tak, jo, tak, tak jo, to nemám nastavené. Já si totiž představuji jako švagrovou, víš, potom, že si říkám, jak to pak jo. bude fungovat, koho si kdo domů přivede a teďka děti přijedou a řeknou, a my jsme byli včera v Mekáči, tak jako, jestli tam potom nebudou nastávat nějaký... nevím, ale je pravda, že teda, co když vidím jako ty děti, tak ty jsou úplně v pohodě a ty třeba jako do toho Mekáče nechodí vůbec. Jasně, tak byly vychovány, teď záleží, koho se koho převedou. Koho si najdou, přesně, jak to a bude. Jak oni si to domluví. Myslíš, že by se nám podařilo najít nějaký další bod zlomu v tvém životě? V 10 letech to byla smrt maminky. Co bylo to zásadní v tom tvém životě, co tě třeba ještě jako transformovalo? Já mám pocit, že pak už to byly takové spíš postupnější posuny, že to nebylo něco tak jako úplně přesného, protože i ta moje profese od vlastně té farmacie, kterou jsem dostudovala tady oficiálně všechno, tak už jsem se posouvala v průběhu studie farmacie k té zdravotní prevenci. Už moje právě diplomová práce byla jako jak učit děti zdravě jíst, byla to klinická studie jako s vyšetřením dětí jako a podobně. Takže já jsem postupně a přirozeně posouvala, začala jsem přirozeně dělat toho výživáře a toho propagátora jako zdravotní prevence. To nebylo nic tak dramatického, samozřejmě spíš dramatické, nebo možná bylo jako velký zlom takové to stěhování se s manželem do zahraničí, život v Německu, život v Číně, příchod těch dětí. Ale zase mám pocit, že už to bylo spíš všechno takové plynulé, že člověk jako přecházel, dělal a tam, kde byl, vždycky dělal to nejlepší, co uměl. Tak já mám pocit, že ty s tou tvojí energií vlastně si nikdy jako nespadla jako na to dno, že dost často lidi říkají, a to jsem byl na dně a vyhořeli a tak to asi ne. Neřekneš. Asi ne, ale říkám, možná je to i tím, a nevím, jestli je to vědomně, že už tolik vím o té zdravotní prevenci, anebo je to jenom fakt nastavením člověka, jak se o sebe stará, jak se má rád, že nedovolí, aby se zničil. Jo, že vlastně jako vnímá to své tělo, to je strašně důležité, a to jsem učila i děti, a tímhle jsme třeba my zvládli jako vychovat děti v podstatě úplně bez léků, jako jo, jsme vychovali z nula léků a třeba nejmladší 6 let gymnázia, nula zameškaných hodin, jako oni vůbec už nebyli, protože od malička, když byl nějaký problém, my jsme nenasazovali léky, ale dělali jsme nějaký, já nevím, čajíčky, bylinky, homeopaty, bachovky, cokoliv, jenom nasazovat léky, spíš dát prostor tomu tělu, ať to zvládne a něčemu jakože dopomoct. A já mám pocit, že to tělo se to tak naučilo. A oni se to tak naučili, že když je nějaký problém, že okamžitě vlastně reagují a včas reagují a nedovolí, aby to doběhlo do nějakého vážného problému, aby fakt byli nemocní. A to mám vlastně velice podobně. A potom pořád vracíme to téma dětí. Co tě třeba děti naučily? Určitě zpomalit taky. Jo, když byli maličci a teď vidí, že se tam batoli, tak to je nádherné. Jako jo, se k ním sednout a úplně všechno jako vynechat a věnovat se jim naplno. Jako to zcela jistě. Jo. A když pak teďka dospěli, že jo, v době dospívání, začali mít svý názory a začali chodit mezi ty kamarády a ty kamarádi třeba měli jiný životní styl anebo měli ten brufen doma. Tak bylo někdy něco, kdy tě jako něco jako vyčítali nebo řekli a máme, proč my to máme jinak? Když tohle právě ten nejstarší měl taky neustále nula zameškaných hodin a mi řeklo o Vánocích, mami, už jsem zase poslední ve třídě, kdo nemá ani jediný zameškaný den. Jako zkrátka všichni byli pořád někde doma, protože byli mocně, a on teda ne. Tak to bylo takový, ale jinak jako dětská, myslím si, že vyčítat ne, že jako jim to vyhovuje, jako jedí fakt super zdravě a i se jim daří, prozatím to vypadá, vytvářet si kolem sebe jako podobné, podporující, jako jo, vzdělané, chytré, jako kterým, lidi, kteří se o sebe starají, což je úplně úžasné. Ten nejstarší syn teda už je 6 roků v Německu vlastně žije. A spíš jako co mě učí oni teď možná ještě, tak co je strašně zajímavé, tak tím, jak oni už mají svoje názory, svoje přátelé, tak někdy mě překvapí, že na nějaké téma, to není výživa, to je spíš možná nějaké celospolečenské, politické téma, mezinárodní, s jakýma názorama třeba přejdou a že člověk si je vyslechne, že třeba na něco mají úplně jinak vnímají, než my už. Myslíš, že bodem zlomu by mohlo být třeba i to, že se vlastně kvůli manželovi několikrát stěhovala mimo Českou republiku a přitom bys třeba mohla dělat kariéru už tenkrát. Takhle, to je zase jako z mých vlastností, co vyplývá. Dvou, o kterých už jsem se zmínila. Jako jsem žena a chci
hrát tu roli ženy. To znamená, podporuji manžela, bylo to pro nás, rozhodli jsme se, samozřejmě on neřekl jedem a bez debaty, jako. Bavili jsme se o tom a chtěla jsem ho podpořit. To byla první věc. A druhá věc, já vím, že kdekoliv já budu na světě, já si vždycky najdu příležitosti, abych jako taky se cítila dobře, jo? Abych si tam našla to nejlepší, co můžu dělat, abych tam byla nějak aktivní nebo nějak prospěšná. A já jsem vlastně úplně na každém tom místě to maximálně využila. Jako v Německu jsem dostudovávala online, učila jsem se jazyky. Jo, v té Číně chodila jsem do té americké školy pomáhat, začala jsem studovat ten postgraduál v USA, takže jako já vůbec nemám pocit, že bych se obětovala, i když samozřejmě člověk tam třeba oficiálně pracovat nemohl a měl jiné postavení než tady, ale naopak, jo, maximálně jsem využívala, co se dalo. Jsi šťastná? To je hezká otázka. Ne, jako určitě jsem šťastná, ale není to non-stop štěstí. Jo, já si užívám život. To by mi jako přišlo jako lepší charakteristika. No ono spíš jde o to, jak ty definuješ to své štěstí, že? Co by to pro tebe bylo? Za mě štěstí je, a možná z hlediska toho zdravotního pocitu, jenom to, že člověk vlastně, jak je dokonalý, jako jo, pozorovat, jaké máš možnosti, jako co můžeš dělat, že tvoje tělo funguje, jako že ráno vstaneš a vyjde slunce a je to krásné, a když nevyjde slunce, tak prší a to je taky krásný. Jo, jako takhle já to vnímám, jako užívat si to své tělo a užívat si ty možnosti, které máme, protože máme úžasné možnosti. My přes všechno, co se děje, jsme se narodili jako na úžasném místě na světě, máme pořád dostatek jídla, máme jo, jako dostatek školy, děti můžou chodit do škol, máme tady fantastickou zdravotní péči. Takže mně přijde, že člověk by se neměl soustředovat jenom a hledat ty problémy a co nefunguje, ale měl by vlastně si uvědomovat především to, co funguje. Tak ty jsi taková životní optimistka totiž, protože mám pocit, že v každém problému vidíš příležitost. To určitě, tak to mám nastavené. I když si myslím furt, že jsem realistka, ne optimistka, ale tu příležitost tam vidím. A kde bude Margit za 5 let? Wow. No já myslím, že pořád jako bude prosazovat lepší jídlo v nemocnicích, ve školách. Vlastně pokračovat v tom, co je. Jako já jsem vytrvalec, jo? Já nemám problém a já vím, že je to jenom otázka času a to jídlo se právě třeba i v těch nemocnicích školách určitě musí zlepšovat, to jinak nejde. Jo, ze zdravotního důvodu my nezaplatíme tu nemocnost, do které se ženeme tím nezdravým životním stylem. Takže jenom systematicky pomalu, ale jistě budu pracovat na tom, co dělám. A v tom osobním životě, co by si třeba přála? Já mám pocit, že nám už se zase, teď jsme vstoupili do té další životní etapy s manželem, protože odchází ten nejmladší syn a vlastně zůstáváme s tím psem. Takže si to jako obrovsky užíváme. Jo? Jako na jedné straně jsme šťastní za ty děti, jsme v kontaktu, navštěvujeme se nějak, ale taky už si užíváme, že už můžeme jenom tak ráno kdykoliv vstát a jet na brusle. My jsme oba dva jezdíme moc rádi na inlinech, takže třeba minulý víkend jsme byli v Německu, jsme si udělali svoji trasu a takhle na otočku si zajeli. Takže jo, že si užíváme takovéto drobné věci, které když máš přece doma ty děti, tak se víc ohlížíš, chceš být s tím dítětem, protože jako jo, nechceš ho hned tak odcházet a užívat si sám tolik, tak tohle už si myslím, že v téhle fázi života jsme. A je něco, co bys chtěla zažít v životě ještě? Možná to lepší jídlo v těch nemocnicích. Jako, víc, já mám pocit, že osobně... Ty furt myslíš totiž na nás, na všechny. Mě zajímá, Margit, jako, co je to, co ti udělá třeba nějakou jako, fakt jako obrovskou radost ještě v životě? Co by pro tebe bylo takový to, jako, že si přeješ? A ty děcka jsou úspěšný. Jako jo, já mám pocit, že já už jsem určitě zažila toho obrovsky, jsme obrovsky cestovali, jo, jako nemám pocit vůbec, že bych ještě měla cokoliv dohánět. Já vlastně mi už stačí, že jsme v tom českém ráji, já jsem šťastná, jako jo. A nepotřebuji vlastně nic moc dokazovat si, dohánět, jako já mám spíš takový, jako OK, tak budeme číst víc knížky a budeme víc chodit s manželem na procházky, jezdit na ty brusle, ale jako v podstatě to základ toho štěstí si myslím, a to je úplně u každého rodiče, úplně stejný si myslím, a to je, ať jsou spokojené, šťastné. Zdravé ty děti. Kdyby přece jenom jsme měli najít jeden zásadní bod zlomu ve tvém životě, i to dětství, vlastní děti, cestování, jeden. Já bych řekla, že to bylo uvědomění si asi a posun od toho studia a nějaké praxe, takové to léčení léky, ta moderní medicína, k posun k té prevenci. Jo.
Jo, že místo než to, že budu propagovat léčení léky a léčbu nemocí, tak budu propagovat prevenci nemocí, protože si myslím, že je to mnohonásobně přínosnější pro úplně všechny z nás. Je to levnější, je to příjemnější neonemocnit a být v top kondici. Takže to byl. Nebyl to úplně bod jako ze dne na den, ale byl to vlastně taková evoluce, jako takový ten pocit uvědomění si, co studuješ o těch lékách, jsou úžasné, fungují, zachraňují životy, ale mají i spoustu nežádoucích účinků. A zejména takové ty chronické, mnohaleté stavy neumí moc řešit. Jo? To ta moderní medicína neumí. Ona ti zachrání život. Ale rozumím. Neumí jako takové ty stavy a to umí ta prevence. Jako jo. My si dokážeme udržet to zdraví, aby tam nebyly tyhle chronické nemoci dlouhodobé, kdy se o sebe budeme starat. Takže to uvědomění si, že na jedné straně, že jsem spoustu roků studovala střední zdravotní škola, 4 roky, další 5 roků vysoká škola, vlastně tu farmacii, léčení léky, léčbu nemocí. Takže jsem postupně pořád přecházela, já jsem dostudovala tu farmacii, ale už jsem poslední roky jasně věděla, že nebudu pracovat vlastně pro farmaceutický průmysl ani v lékárně, ale budu podporovat zdraví. Takže to byl takový ten bod zlomu, který změnil Margit, jakože se ti v té hlavě rozsvítilo a řekla si, ne, prostě farma business ne a vlastně to je to, co tě jako změnilo. To bylo, i jako ženu to vlastně. Mě zajímáš vlastně ty jako žena, protože jsi byla sama se sebou v tu chvíli spokojená, protože jsi věděla, že chceš dělat něco, určitě, co je. Proto je to naplňuje, vlastně, protože čím víc to člověk dělá, tak tím víc je si jistý. Jako jo. To je věc, kterou musíš dělat i privátně, to musíš testovat, zkoušet. Jako jo. A ty vidíš, že to funguje, že je to úplně fantastický. Takže čím více to děláš, tím více jsi s tím nadšená, úspěšná, schopná, jako dosahuješ něčeho. A to tedy nasměřovalo mě kompletně, nejenom profesionálně, ale i privátně. No. Tak to tě moc přeju. A děkuji za rozhovor, že jsi přišla. Díky. A příště bude tady i se šlehačkou káva. Už vím.